Těchto zkušeností, a to se vracíme k dnešnímu tématu, využil Jára Cimrman při své činnosti pedagogické, zejména při přednesu básní. Všichni víme, že většina dětí není schopna doprovodit recitaci veršů živější mimikou anebo gesty. Učitelé o takových žácích trefně říkají, že jsou tvrdí, anebo ještě výstižněji, že jsou to dřeva. Svou metodou oživlého dřeva vychoval Cimrman řadu vynikajících recitátorů, kteří dokázali své posluchače strhnout zejména živou a překvapivou gestikulací. My se pokusíme demonstrovat Cimrmanův způsob na jeho vlastní básni Školákovo trápení. Doktor Svěrák, budete laskav a přednese nám tuto Cimrmanovu báseň. Ovšem, pane doktore, nejprve bez zapojení na vodící šňůry. Ano. Bez. Bez. Jára Cimrman, Školákovo trápení. Ach, co je krásy v přírodě vůkol, a já mám psáti domácí úkol. Ptáček tu zpívá, řízky tu šumí. Břízky tu šumí. Ještě jednou. Ptáček tu zpívá, mě splet ten ptáček asi. Ptáček tu zpívá, břízky tu šumí, šťasten je ten, kdo na zítřek umí. Ach, ty má mysli, ach, ty má hlavo, netěkej, netoč se vlevo a vpravo. Ten, kdo si pospíší s úkoly, může se proskočit po poli. Ano, tak sami jste slyšeli i viděli, nijak slavné to nebylo. A nyní si všimněte, jak učitel, kterého budu zastupovat já, může bez dlouhého vysvětlování obohatit recitaci veršů živější mimikou anebo gesty, která po několika opakováních přejdou recitátorovi přímo do krve. Nevím, ale kdybys to dal trochu vejš. No. Školákovo trápení. Ach, co je krásy v přírodě vůkol. A já mám psáti domácí úkol. Ptáček tu zpívá. Břízky tu šumí. Šťasten je ten, kdo na zítřek umí. Ach, ty má mysli, ach, ty má hlavu. Netěkej, netoč se vlevo a vpravo. Ten, kdo si pospíší s úkoly, může se proskočit po poli. Děkuji docentu Weiglovi i doktoru Svěrákovi.